V neděli 17. dubna vyvrcholili v Třeštěnicích úvodní závody ve všestrannosti sezony 2022 a jak probíhaly, o tom si budeme nyní povídat s hlavní rozhodčí Markétou Kvapilovou. Dobrý den. Dobrý den. Tak jak vy jste se těšila na ten úvod sezony 2022? Tak já myslím, že nejen já, ale jsme se těšili všichni, protože byla dlouhá zima a tak jsme se tady sešli na prvních dubnových závodech a já myslím, že to proběhlo velice dobře, až na to, že bylo špatné počasí, byla zima, bylo sníh, mrzlo, sluníčko, déšť, všechno dokupy, ale naštěstí závody proběhly v pořádku, nic se nikomu nestalo, bylo málo pádu, málo problémů, takže si myslím, že se všichni se dostali dobře do cíle a jedou spokojení domů. Jak bylo připraveno závodiště v Třeštěnicích? Závodiště bylo připraveno velmi dobře, kolbiště pro skokovou zkoušku bylo nově propískováno, takže to hodně pomohlo. Byla udělaná úprava u opracoviště na dresurní zkoušku, takže si myslím, že to proběhlo všechno v pořádku. Nejvyšší kategorií bylo CNC s dvěma hvězdami a tam jsme viděli pouze tři účastníky. Bylo to překvapení, že se přihlásilo tak málo dvojic? Možná, že to bylo překvapení, ale přeci jenom jsou to dubnové závody první a nikdo si nebyl jistý, jaký bude povrch, jaký bude počasí, takže to si myslím, že byl důvod, proč se sešlo tak málo koní. Stylem start cíl vyhrála Šárka Votovová. Jak vy jste hodnotila její výkony? Tak Šárka patří k oporám české všestrannosti už několik let, je to držitelka několika medailí z mistrovských soutěží, takže byla favoritkou soutěže a jenom byla škoda, že se nemohla zúčastnit konečného hodnocení a konečného dekorování, protože je novopečenou matkou a měla tady miminko, takže pospíchali domů. Pojďme ještě říci pár slov k těm zbývajícím dvěma účastníkům. Další účastníci, vlastně všichni byli zkušení, všichni soutěžící, kteří šli dvě hvězdy, tak to byli zkušení jezdci všestrannosti a myslím si, že trať hodnotili velice dobře, neměli žádný problém po trati a odjížděli spokojení. No a na co se můžeme těšit v rámci všestrannosti dál v sezóně 2022? Tak sezóna je nabitá klasicky, víte, že závody ve všestrannosti se konají jednou za 14 dní, takže nás čeká za 14 dní závody v Těšánkách, potom Vrchovany, Dvoreček, Loštice a vrchol sezóny letos je začátkem července opět ve Vrchovanech mistrovství republiky. Tak se budeme těšit na další závody ve všestrannosti. Děkuji, my taky.